Lidé, kteří kupují rodinný dům, vždy řeší následující atributy, které by ta nemovitost měla splňovat. V první řadě je to perfektní lokalita, dále je to kvalita samotné nemovitosti, k tomu odpovídající zahrada a v neposlední řadě dobrá dopravní dostupnost. Všechny tyhle atributy bezesporu splňuje luxusní rodinný dům v obci Zvole Černíky, který bych vám rád představil. Pojďme se na dům podívat. Tento mimořádný dům se nachází na okraji obce a byl zkolaudován v roce 2013. Sestává se ze dvou nadzemních a jednoho podzemního podlaží. Celková plocha pozemku, které patří k domu, je 1194 m2. Dům má několik klíčových prvků, které bych rád vyzdvihnul a které ho činí mimořádně atraktivní. To velkorysý prostor domu, kterému dominuje obývací pokoj s vysokým stropem v přízemí a krásným výhledem do zahrady. Dům je vkusně zařízen nábytkem zhotoveným na míru a kvalitními spotřebiči, které jsou součástí prodeje. Nemovitost je luxusně vybavena, kde za zmínku stojí uvést dřevěné podlahy, krbová kamna, podlahové vytápění, použití skla v interiéru, sauna, fitness, schoz prádla, venkovní žaluzie, kamerový systém či zavlažování zahrady. Samotný dům je v perfektním stavu. Nesporným benefitem je úžasná zahrada se vzrostlými stromy a venkovním posezením. Bezprostřední blízkosti je navíc les. Nemohu opomenout vlastní studnu s úpravnou vody a čističku odpadních vod, která činí dům nezávislý na připojení na inženýrské sítě. Ohromnou výhodou jsou velmi nízké provozní náklady, a to díky kvalitní konstrukci domu a tepelnému čerpadlu, které zajišťuje vytápění domu. K němu náleží prostorná garáž, kam se bez problémů vejdou dvě velká SUV a garáž suterén domu. V lokalitě, kde se nemovitost nachází, je klid. Majitel má soukromí a přitom je za 25 minut na Smíchovském nádraží. V sousední obci Zvole je mateřská a základní škola, v nedalekých Zdiměřicích mezinárodní škola Sun Canadian International School. Výše uvedený popis naznačuje, že se jedná opravdu o mimořádnou nemovitost v blízkosti Prahy, kde těžko budete hledat nějakou jinou s takovými parametry. Pokud vás zaujal tenhle nádherný dům s krásnou zahradou, zavolejte mi a rád vám zajistím jeho prohlídku. Těším se na setkání s vámi, Milan Šámal.